Do you know that? How do you know that? She knows everything. How do you know that? No, serious. Yeah, but how do you know that? She knows everything. She's my sister. Hele Kuči, že to krásných, řekněme krásných, dlouhých 25 let, co nás tady všichni oblažuješ tou svojí řeckou prdelkou. Zažili jsme toho za ty roky spolu hodně, někdy až moc. Popři takové různé házení, flašek přes plot, kytek přes plot, které jsme posléze lezli a tak různě. Tak doufáme, že si užijeme takových ještě dalších 25 let. Spácháme ještě další. Zrcela vlastně točky nespácháme, ty už jsi stará, dospělá paní, která už se musí chovat s úctou a s grácí. Takže doufám, že jsi těch 25 let užila, protože tvůj život právě skončil. Všechno nejlepší, Kotě. Hello. Takže ti přeji všechno nejlepší k tomu 400letí a pořádně to zapij tak, jak to umíš. Čau. Pojď. Tak ahoj Zlato, chtěla bych ti popřát všechno nejlepší, štěstí, hodně zdraví, hodně lásky, ti splní všechno, co chceš a hlavně, ať nám spolu podaří to bydlení, abys mě mohla už ožírat jako pokaždé, ať spolu zažijeme spoustu skvělých akcí a ať se nám v Praze spolu líbí, tak všechno nejlepší. No, předpokládám, že tohle video není v prvním řadě, takže asi víš, co přijde a víš, co Verče vymyslela. Jako obvykle jsem se moc nepronesl, co ti mám říct. Navíc jsem po nějakém trošku proklnějším době, takže mám prostě úplně zajebakovanou pravou půlku pusy, takže na krásu to asi taky nevyhraju. Tak jsem se aspoň chtěl nechat zvětšit, když dělám to, co mi jde nejlíp, takže pěkně v pracovním. No, jinak vidíš, nebo možná si poznal, že je to u mě doma, určitě si taky zažila čet na dobrodružství. To mohlo vyznít dost blbě, ale víš, jak to myslím. A teď se taky uklidnil. Co bych ti tak řekl? No, je super, že ti to vychází se školou, super, že ti vychází s darem. Tak hlavně žádné blbosti, asi to jak nepoděláš. Měj se fajně a držím ti palce. Dobrá, takže pokaždé, co jsem někde z Nelly, tak jako, nebo když si vzpomenu na Nelly, tak si vzpomenu na ty šílené večery, které jsme spolu zažijeme. Netřeba jmenovat, když to bylo na Miles, kde jsme za sebe dělali letadla a lítali tam jak blázni, všichni na nás čuměli, nebo když jsme teď byli na Vysokých a koukali si spolu. Každopádně přeju Nelly spoustu takových šílených zážitků a aby na ně vzpomínala ještě dlouho a aby si užívala života tak, jak to dělá. Co byste řekl o Nelly? Je to kalbichtivá čupka. A ještě něco třeba pozitivního? Dala mě dohromady s courou. Všechno nejlepší, Nelly. Kurňa, už máš 25, to letí jako prase ten čas. Tak ti přeju všechno nejlepší k narozeninám, ať se ti daří a ať zůstaneš pořád taková, jak asi a je to taková sranda. Tak ahoj Nelly, přejeme ti všechno nejlepší, hodně všetka zdravíčka. Máme tě moc, doufám, že to oslavíme pořádně. Měj se krásně a všechno nejlepší. Pozdravuj taťku. Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u mimořádného zpravodajství. Natolik mimořádného, že ho musím dělat ze svého bytu. Dnes, tedy 31. srpna, je tomu přesně 25 let od narození Nelly Kirkopoulou. Že nevíte, kdo Nelly Kirkopoulou je? O tom jsou následující informace. Nelly Kirkopoulou se narodila nevím, nemám šajn. Tady v těch papírech tu mám úplnou piču prostě. Takže i přesto, že náš redakční tým nemá dostatek informací, protože tuto reportáž připravoval na poslední chvíli, jak je naším zvykem, chceme za celou one-man redakční radu Jakuba Malchárka Nelly popřát co nejméně trestních oznámení, co nejméně dopravních nehod, co nejméně objasněné korupce, co nejméně exotických virů, parazitů nebo nemocí a hlavně vztah bez bulvárních novinářů a bez rozmazávání v médiích. Všechno nejlepší. Ahoj lásko, čau děcka, doufám, že se dobře bavíte. Chtěl bych poděkovat všem, kdo poslali své videa, že to fakt byly hodně solidní perly. Chci hlavně poděkovat organizátorce téhle akce, vzkázat to Slovenkyni. Za chápu, bavte se.